10 let, přes 500 projektů a tisíce účastníků. Nadace Vodafone dnes v České republice patří k předním investorům do technologických sociálních inovací. We at Vodafone Worldwide believe in ensuring that as we develop as a company, we remember to pay back to the society in which we are working. Už od svého založení hledá nadace nové způsoby řešení společenských problémů a nové cesty, jak zlepšit život znevýhodněných lidí a kvalitu veřejného prostoru. Chceme prostě být propojovačem světu, sektoru, nápadu lidí. První krok nadace vedl k mladým lidem a program V pohybu dodnes rozvíjí jejich schopnosti a iniciativu. Bývalý drážní sklad, který byl plný odpadků, a teď se tam už třetím rokem snažíme dělat kulturně sportovní program. Od roku 2008 se díky programu Rok jinak staly desítky profesionálů z biznesu a státní sféry zaměstnanci neziskovek. Samozřejmě ten Rok jinak není jako benefit jenom pro mě, ale hlavně pro tu neziskovku. Stále větší roli začaly hrát technologie. A právě na ně se zaměřila laboratoř nadace Vodafone. První akcelerátor pro sociální startupy v Čechách. Já hodně zajímavou zkušeností, že jsme poznali spoustu projektů inovačních, spoustu zajímavých lidí. Nadace Vodafone hledá partnery s nápady. Ty, kteří se nebojí realizovat odvážné myšlenky za pomoci technologií. Připojte se, nápadem to začíná.